Hrnečku, vař. Byla jednou jedna matka a měla jednu dceru. Bydleli ve staré chalupě. Jednou v létě se dcera rozhodla, že půjde do lesa na jahody a uvaří pak kaši. Vzala si hrnek a kus černého chleba. Nazbírala jahody, posadila se u potoka, vytáhla chleba a začala jíst. Tu se objevila nějaká babička. V ruce držela džbán a prosila, nedala bys mi kousek chleba? Třeba celý, řeklo děvče. A dalo babičce celý chleba. Děkuji ti, a když jsi dala ty mě, musím i já tobě něco dát. Dám ti tvůj džbán. Když ho doma postavíš na stůl a řekneš, hrnečku vař, navaří ti tolik kaše, kolik budeš chtít. Až budeš mít dost, jen řekni, hrnečku dost. Dcerka přišla, vyprávěla matce, co se jí v lese přihodilo. Postavila džbán na stůl a řekla, hrnečku vař. V džbánu se hned začala vařit kaše. Bolí pořád víc a víc a za chvíli byl džbán plný. Džbán dost, řekla dcera a hrneček přestal. Džbán byl plný, byla sladká jako houb, jako buchta. A když se obě najedly, šla dcera do města na trh. Prodala pár vajíček. Matka se doma nemohla už dcery dočkat a dostala zase chuť na tu dobrou kaši z toho džbánu. Postavila ho na stůl a řekla, hrnečku vař, kaše v hrnci začala hned vařit. Matka se ani neotočila a džbán byl plný. Musím jít pro misku a šufan do komory. Když se ale vrátila, zůstala leknutím jako omráčená. Kaše se valila z džbánu na stůl, ze stolu na lavici a z lavice na zem. Matka se tak lekla, že zapomněla, co musí říct, aby džbán přestal vařit. Přikryla džbán mísí, ze džbánu zastaví, ale kaše hrnula dolů jako povodeň. V chalupě jí bylo už tolik, že matka musela utéct na půdu zatím, ale bylo plný víc a víc. Valila se dveře i okna na ves. A silnici, a kdo ví, jak by to bylo, bývalo, dopadlo, kdyby se správně v tu chvíli dcera nevrátila a nekřikla. Dost. Džbán vařil, přestal, ale před chalupou byl už takový kopec kaše, že sedláci nemohli projet a museli kaši na druhou stranu prokousat.